zažila mamuty. Mezi tím, co okolo padaly žaludy. Mezi tím, co dědek Frazer krásnou vilu ze zlata. Všichni garáži samý Lamborghini. Na sobě nosil džíny. A sako to měl černobílý. Posuneme se do budoucnosti. Poput Flacovi je 22. Vilu v Americe. Zlatý záchod. Ještě větší nanuk. Právě líže. V garáži. Samé drahé auta. Jednou ale, když jeho přítelkyni nakupovala v obchodě, něho najednou ticho ozvala se rána. Chlapec zůstal ležet na zemi. Zálel na duše. Odvezli ho do nemocnice. Bohužel to nepřežil. Umřel. A ještě zpátky k dědovi. Toho taky vykradli. Skončil jako bezdělák na ulici. Hledal peníze. Mezi tím, co přítelkyně procházela se po Praze.